Vás dva nebudu soudit přísně. Váš lov byl úspěšný, zbavte se tísně. Má krasavice jakého si rodu? Proč byla v lese sama bez průvodu? Matka je z rodu staré lení šlechty. A otce purpur krále šlechtí. Pověz mi, proč tak osiřela královská dcera? Dva bohatíři dali život v sázku, tak zvol si toho, k němuž cítíš lásku. Lhát nebudu. Co uzřela jsem tebe, jiného muže nechci. Ví to dobré nebe. Rozhodnu o tobě, jak sluší panovníku. K ostatním ženám svým tě pošlu podle zvyku. Tobě bys neschořel jak vích. Dávám 300 koní arabských. A tobě, abys zapomínal snáze, dám peníze. S nimi je také blaze. Mějme se na pozoru, než broskvoň rozkvete. Šach bude otcem hocha nebo děvčete. A co? Syn dospěje a pravdu pozná. Co když svou matku pomstí za slova hrozná? Vždyť hlavu chtěl si srazit. Ano, máš pravdu. Ta hrůza, sledovat každý jeho krok. Dosud se nezrodil. A je můj pomstychtivý sok.